Martin Berkovec tentokrát malinko riskoval, nechtěl hrát rukama, proto šel do toho souboje hlavou, no a tohle vypadá hodně nepříjemně. Jak jste věděli, tak Francisco je okamžitě vydával domácímu golmanovi jazyk, který mohl být... Тоже бы я говорил, тоже бы я говорил, тоже бы я говорил, тоже бы я говорил, тоже бы я говорил.